Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám vás u 8. velké ceny 4. sezóny tady z hry MXGP 2021. Tradičně už tradiční pohled tady z boxu, z pitlany a jak už mechanik nám tam ladí naší Venroy van Geben Yamahu číslo 6450, pochopitelně. Dámy a pánové, dneska nás čeká velká cena Turecka, Afyon Kahirazar, trať, která je hodně specifická, je to opravdu krásná trať na to, že tady není, říkám to po několikátý, není tady žádný převýšení, tak ta trať je namotaná opravdu hezky, to tady krásný velký skoky, táhlý zatáčky, velice technický pasáže, takže za mě Afyon Kahirazar Turecko super trať, mám to tady rád a moc se těším na tenhle ten závod. No a pojďme se podívat na to, jak to vypadá před tady tou velkou cenou. Celkově jde Tim Geisser 267 bodů, druhý Roman Faber 258, je to tady docela natěsno, je to tady docela natěsno mezi těma dvouma divočákama. Vlastně i Antonio Cairoli nestrácí moc společně s Jorgem Pradem. Pátý Alessandro Lupino 246, tam už je ta ztráta trošičku větší v podání Lupina a Prada. No a samozřejmě my ztrácíme na Lupina už jako taky docela dost. Za náma je mezera, Jeremy Seaver 7 místo, 174 bodů, my 231. Takže dá se říct, že pokud se nic jako neskazí nějak zásadně, tak bychom to šestý místo mohli uhájit, ale samozřejmě jsme v půlce sezóny a stát se může cokoliv. Takže to sedmý Jeremy Seaver, osmý Jeffrey Herlings, devátý Mish Evans, 110 zavírá Glenn Coleyho v stovární Yamahy 157 bodů. Takže to je průběžný pořadí před tajtou velkou cenou číslo 8, Turecko. No a nás už čeká první závod tady v Afyon Kahirazaru. První zatáčka, dost dobře víme, že je doleva, pak je taková delší rovinka a pak je táhla zatáčka doprava, kde se už jaký rozdělou karty, takže dám na to pozor. No a samozřejmě tak vypadá start. My samozřejmě tradičně už z pravé strany, tady vedle Brenta van Doninka, Benota Paturela, Arnanda Tonuse a dalších, takže tady jsem se teďka, jo. Dámy a pánové, jdeme na to, závod číslo 1, Turecko, Afyon Kahirazar je tady. Pojďme zase zabojovat o tu top 5, to by se mi docela líbilo, to by bylo fajn, tak uvidíme, jak se tam vejdeme. No ale samozřejmě pozor na tu první natáčku, ať nás to zase ostatní jezdci nevyvezou ven. Tak jo, ta reakce z mojí strany nebyla vůbec špatná, dámy a pánové, první závod velká cena Turecka, Afyon Kahirazar byla právě teďka odstartovaná, musím jít hodně zvenku, protože samozřejmě mají tendenci si mi tady vyvážet ven, hoš získává tým Geissera, my se rázem se tam posouváme na to první místo, tak pozor, dokud je trať urovnaná, rovná, tak se na ní pojede dobře, já tady prostě musím držet úplnou hranu, protože dost dobře víme, že ty úvody mám dobrý, že dokážeme získávat holšoty, dokážeme prostě držet chviličku to první místo, ale pak se stanou chybičky, pak se stanou prostě věci, které se dít nemají, pochopitelně, a rázem se propadáme. Takže to si budu muset hlídat. Samozřejmě někdy je dobrý volit vnějšky, někdy vnitřky, obzvlášť teda tady v Afyon Kahirazaru, kde jsou ty táhlé zatáčky docela rozhodující v těch útokách. Teď tady pozor, no, radši jsem tam ubral, byl tam velký tvrdý kontakt s Romanem Febrem, tak pozor na tohleto Francouze, který tam je za náma. Samozřejmě já jsem to obětoval na úkor toho, abych tam spadl třeba o tu bránu nebo o nějaký další ten banner, který jsou tady podle trati taky docela v hojném množství, takže to si budu muset pozvat, jsem tady tu otáčku přetáhl a už ztrácím své první místo i druhý a dokonce i třetí, teď jsem na čtvrtém místě, uvidíme teda, co s tím bude dát dělat v dalších tady kolech, ale je to přesně to, o čem jsem mluvil, a je to velká škoda. Teď jsem se tady dokázal hezky dostat docela na to druhé místo zpátky a jsme opět za Romanem Febrem. Tady teďka tady volí vnějšek, tak já ho zvolím taky, ať tam mám velice rychlej průjezd. Tady se ten vnitřek úplně mi přijde nevyplácí, no a budem za sebou mít první kolo tady v Turecku. Tak nakonec uvidíme, jestli to na toho Febra bude stačit nebo ne. Samozřejmě pro nás je důležitý Lupino, taky je pro nás důležitý Prado, který tam jsou před náma. Ty jezdci, Seaver nás úplně tolik asi nezajímá, protože Seaver, jak jsem říkal úvodu tohoto videa, tak ta má docela vysokou ztrátu, máme vysoký náskok, tak to jsem přesně chtěl říct, takže Seaver asi nás úplně tak nezajímá, dá se říct, že Seavera předjíždíme pravidelně, Seaver, jak říkám, není úplně pro nás ten pravý soupeř, ale jak říkám, Prado, Lupino, prostě ty jezdci, kteří jsou tam před náma v blízkosti, tak ty nás určitě zajímají a ty jsou právě teďka za náma, což je teda super. I přesto jsme na druhém místě. Tim Geisser padá ze třetího místa, já jsem takhle hezky krásně dojel Febra, no tak uvidíme, jak se tady budou teďka rozdělovat karty mezi Francií a Českou republikou, protože dámy a pánové, teďka tady byl
tvrdý útok z mojí strany, opět ta samá chyba, jako v tom kole prvním, tady v tom skoku, tam říkám pozor na ty banery, pozor na ty brány, kterých tady je podle trati a na těch skocích docela dost. Tak, ještě máme 19 sekund do vyprašní času, míry další chyba na průjezdu a opět získáme ztrátu na Febra, takže musím se opět zase koncentrovat na to, abych měl ty průjezdy prostě čistý, plynulý, táhlý, hezký, jak to má vycházet, aby to vycházelo, protože samozřejmě úplně nechceme tady ztratit i to hezký, krásný druhý místo, což samozřejmě se stát může, dost dobře víme, že jsem na to docela takhle jako náchylnej, takže uvidíme, ale pochopitelně budu pro to dělat úplně cokoliv. Tak, tady opět zase venek, samozřejmě nejrychlejší průjezd za mě teda. No a další kolo za náma a budou zbývat do konce tady toho prvního závodu v Turecku. Dáme právě teď poslední dvě kola, my jsme na druhém místě. No tak pojďme to udržet. Nevím úplně přesně, kdo je za mnou, ale to si myslím, že není tak důležitý. Já bych samozřejmě chtěl to Febreo stáhnout a předjet a získat tady první místo v tom prvním závodě, ale pochopitelně tam jsem udělal nějaký ty chyby, ale viděli jsme, že jsem ho dokázal stáhnout v určitých místech, v určitých sektorech jsem tam byl na něm, takže bylo by to hezký, bylo by to krásný, kdyby jsem se na něho dostal znova a dokázal zaútočit, ale pokud mi ještě Febr takhle upláchne tím, že já třeba udělám chybu, nebo ještě možná zvýší své tempo, tak to nebylo úplně dobrý. Tak, teďka to akorát trošku menší chyba v tom nájezdu, ale dobrý, v pohodě. Weber tam volí ten vnitřek, tak snad teď už to projedu v pohodě. Teď ta táčka hodně utahuje, ale krásný průjezd z mojí strany, super, super, jdeme dál. Tady pozor, tady to chce tvrdý brzdy, hnedka takhle si to překlopit. A katnutí trati, už se napřed dostává Team Geister, no tak pane jo. Tady jsem trochu jen tak jako líznul ten apex z té táčky, samozřejmě hra tam hnedka usoudila, že jsem si trať zkrátil a respawnula mě zpátky, takže to je velká škoda. Za mnou je Geister a čtvrtý už je Prado, no tak, jak říkám, nebylo by dobrý pustit Prada před sebe. Samozřejmě to určitě nechceme a doufám teda, že to poslední kolo se mi podaří projet dobře a že udržíme aspoň to druhé místo, který bude fajn, 22 bodů, jako je super pro nás a my prostě potřebujeme každý bodík jako sůl, jak se říká, a každý bodík u nás rozhoduje v tom celkem pořadí. Lupino, nevím, ten si myslím, že na špičce úplně není, takže to bychom taky mohli teoreticky stáhnout. Dámy a pánové, poslední kolo rozhodne o tom, jestli získáme 22 bodů nebo ne. Pozor tady na ty rohy zase těch zatáček, tady dávám plný plyn a vyjíždím tady kolem brány Holshot, tam je v dáli, vidím zelenou tovární Kawasaki Francouze Romana Febra, který asi už to má ve svých rukách, který asi vyhraje v tom závodě, protože já si spíš asi budu hlídat to druhý místo, potažmo samozřejmě, dámy a pánové. Tady teďka se rozdělujou karty. Tady se teďka rozdělujou karty, vzadu to na mě tlačí, já teďka koukám tak na minimapu a vidím to, že to tam vzadu na mě docela dost tlačí, uvidím teda, jestli neudělám nějakou velkou chybu. Nervozita trošku stoupá, to se přiznám, ale doufám teda, že to udržím. Teďka tady chyba v tom průjezdu, rychle, pozor tady na ty samozřejmě balíky a banery. Teď mi tam trochu rozhodila ta motorka, kterou jsem tam viděl za sebou. Další chyba, ale dobrý, držíme. Tady ty vnitřky si hlídá, tady vidíme, že je ve vnitřku vjetá kolej, kterou tam volí spoustu jezdců. Tak, tady mi to taky vyjde, tady jsem se docela bal, aby mi vyšel ten vnitřek, ale taky paráda, výborně, pojďme. Mě tady trošku odskočil ten zadek, ale v pohodě, dáme panové, poslední sektor, poslední zatáčky, tak držte palce, ať to vyjde. Ať to vyjde na to krásný druhý místo, to by bylo fakt super. Febr ještě malinko asi udělal chybu nebo zvolnil ke konci, protože pojďte, jak jsem ho dojel rázem, takže možná tam byla nějaká chybička, ale vypadá to, že Febr jistě zvítězí tady v tom prvním závodě. No a my získáme krásný druhý místo. Je to tam 22 bodů. Uvidíme teda nakonec v tom celkovém pořadí. A vlastně jak dopad Lupino a Prado, teď jsem se zadíval té tabulky. Prado nakonec čtvrtý, ten měl 18 bodů, takže 4 bodíky k dobru pro nás. No a jak skončil Lupino? Lupina tady nevidím, samozřejmě vyhrál Roman Faber, druhý místo pro nás, ať to máme kompletní. Třetí tým Geister, čtvrtý Jorge Prado a pátý Jeffrey Herlings, ale nevidím tady Lupina. Lupino. Nakonec, že by tady Lupino vůbec jako nebyl? To je zvláštní. No, není tady, Lupino tady není, dámy a pánové, nakonec ani, takže vypadá to, že na Lupina najedeme docela dost a v tom celkovém pořadí bychom se mohli posunout, pokud tady Lupino není, já ho tady fakt nevidím, ale
tak bychom se mohli před něho dostat. No uvidíme, to samozřejmě rozhodne druhý závod, který nás čeká za pár momentů. No pojďme na něj, protože ta startovací pozice z druhého místa bude opravdu luxusní a pokud se jim podaří ten odpich jako teď, tak by tam mohl být zase jistý holšot a možná to první místečko. No, necháme se podat. No, podstatně je taky to, že nám počasí stále drží. V Turecku dost dobře víme, že je to počasí takový spolehlivý, je tady vždycky sluníčko, krásně nám tady hraje všechno do karet. Bláto si myslím, že jsme tady ještě nezažili, pokud se nepletu. No a myslím si, že asi ne. Takže dáme a panové, závod číslo 2 přímo tady vedle Febra. Tak to budou jatka, jak se říká, to bude velká bitva o ten holšot, protože pokud se tam nedostaneme včas, tak nám to tam zavře to pole a těžko se tam budeme dostávat dopředu. Takže soustředím se na ten odpich hlavně a abych tam byl nějak prostě, dejme tomu, kolem toho pátého místa, to by bylo fajn, to si myslím, že by se s tím dalo ještě lecos dělat. Tak jo, dáme panové, velká cena Turecka, Afyon Kahirazar, druhý závod, můžeme ještě tady tu celkově velkou cenu vyhrát, ale jak říkám, nebudeme tady vytečně předbíhat, stát se může cokoliv, dost dobře víme, že ty výsledky mám občas nevyrovnaný v těch jednotlivých závodech, tak uvidíme nakonec, jak to dopadne. Geyser a Febro nás znamená, pane, zapadneme to, pane, brana, jde se na to, no tak ten odpich jsem měl, tak stejný ze všem, ale výhodou je tam, že tam zaspal Febro, já tady držím ten vnitřek a tím pádem získám holšot v druhém závodě. Tady v Turecku Afyon Kahirazar, teď bude důležitý udržet si ty vnitřky, víme dost dobře, že ty druhý závody, a ta trať už je rozrytá, rozvoraná, a celkově ta orientace na té trati, než si najdeme nějakou stopu, je daleko těžší, teď jsem tady volil úplně až ten venek, to asi úplně nebyla dobrá stopa, ale nějak jsem se tam z toho dokázal prostě dostat, ale teď jsem neměl taky dobrý průjezd a pojďte se na minimapu, jak je to tam naskládaný za mnou, no tak uvidíme nakonec. Jak říkám, musím si teď zvolit nějakou tu stopu, kterou si najdu, která prostě pro mě bude ideální. Teď jsem tady našel blbě, a samozřejmě už si to přednostává Prado, no tak to úplně nechceme. Prada tady vepředu nechceme, dámy a pánové, to určitě ne. Teď se mi zase tady trochu zvedl předek, společně se zadkem, takže tam bylo trochu takový zaváhání a teď tady útok na Prada. A už se tam před nás dostává i tým Geyser. Dva se perou a třetí se směje, jak se říká, takže to teďka se skoro stalo pravidlem, protože souboj s Pradem, tam toho málem využil tým Geyser. Tak pojďme, tady máme hezky vyjetou kolej, do toho se opřeme a za pár momentů budeme mít první kolo tady druhého závodu za náma. Hlavně nepospíchat, dost dobře víme, že když pospíchám, tak dělám zbytečné chyby a takhle se okrádám o body, takže v klidu, prostě na jistotu, jsme druhý, je to super, je to fajn, takže uvidíme nakonec, možná Prado zaváhá, možná budeme mít dobrý tempo, tím, že ho ještě dotáhneme, jako třeba teď, výborně, tak pojďme to udržet. Ta táčka má tendenci vynášet, pokud to nechytíte a ten bod, kde ta táčka je dobrá v průjezdu, tak vás to strašně vynese ven a hodně ztratíte. To jsme zvládli, tady volím prostě vnitřek, skáču sice takhle do té lavice, ale přijde mi to, že to je rychlejší a Prado teďka chyba, Prado byl delší, ty zatáčky jsme mohli vidět, takže tam Prado zaváhá, já to teďka hnedka dozadu s těžištěm a Prado mi tady háže krásně vypa, ale tohle to by na brzdách, no, nevíde to, hodím zpátečku takzvaně a počkám se na další tady místo, tak Prado tady volí vnitřek, takže já se tam taky musím nějak vejít a vidíme jak teďka tady, no Prado zatím drží hodně defenzivní stopu. Taky musím být hodně opatrný. Tam je takový písečný flek, tam mi trošku přijde, že je malinko písku. Jsem tady úplně až zavřel tu zatáčku a obkroužil to kolem nohy, ale pořád to na Prada nestačí. Teďka Prado chyba, teď tam chyba přišla z jeho strany, byl tam moc rychle a tady výjíždě ven. Ajajajaj, už mi přijíždí tým Geyser. Tak Prado nakonec to nějak ustál, ty moje útoky a já jsem se tady díky malinký chybičce dostal až na třetí místo. Další chyba, ale v pohodě, držíme to. No a za chvíličku bych, že to poslední dvou kol, tak vypadá to, že i tým Geyser má dobrý tempo a že tam začal dojíždět Prada. Škoda, velká škoda, ale teď jsem byl taky trochu další, pozor na ty banery tady, pozor na ty banery, tady skočím asi ven, ale to udržím tu stopu a tam tým Geyser dělá chybu, viděli jste to, jak tam špatně projelo to SIčko a rázem se to dotáhlo, všechno se dotáhlo a teďka první, druhý a třetí místo je na sobě. Tak jak říkám, uvidíme, tady je trošku takový nevyjetý místo, zkusím to využít, tam přece jenom ta trakce je tam daleko lepší než na těch kolejích, pochopitelně.
hezky se nám jelo v tom prvním závodě, v tom prvním kole, tak tady samozřejmě je to daleko těžší. Tak já tady volím vnitřek a opět malinko dotahu své soupeře před sebou. Na těch roletách to taky už bude docela těžký, tam vidíme útok, Geister se dostává na první stole. Prado se nechce nechat jen tak dát, podívejte na to, tady máme útok přímo před náma o první místo, tak ještě by bylo dobrý, když jsme zakrojili Pradami. A určitě na něj něco stáhli, dost dobře víme, že Lupino tady není úplně v kondici. Ve výsledkách jsem ho nevěděl, takže nevím úplně přesně, co se stalo, a tady zase útok, útok Prado. A Geister, no tak hodně zajímavá velká cena, za náma už je docela náskok, takže vypadá to, že si to rozdáme o třetí místo. Mezi Geisterem, Pradem a náma, nebo možná, že i o první, uvidíme, nakonec, jak se to bude vyvíjet všechno. Tady taky pozor, nebýt moc zbytečně dlouhej. Tak, výborně, výborně, Prado tady volí venek, tak pojďme to využít. Pojďme to využít a jsme tam, jsme zase před Pradem, Prado udělal chybu v tom průjezdu a jsme se rázem díky tomu krásnému podařenému vnitřku dostali na druhý místo zpátky. Výborně, ale vypadá to, že Geister už si to asi udrží. Dámy a pánové, poslední kolo druhého závodu Turecko a Fionka Harizar. Pojďme ještě na toho Geistera. Pojďme na toho Geistera. Myslím si, že na něho ještě v pohodě máme, ale pochopitelně bude to těžký. Museli jsme tam až před Prada se dostat díky jeho chybě, jinak to tam bylo docela neprůstřelný, tak uvidíme, jak teďka to půjde na Geistera. No, to by mohlo ale vít. Geister by tam mohl mít taky nějaký zaváhání tím, jak tlačí na tu pilu. Tak by tam mohli mít nějaký to zaváhání, tady zvolím teďka venek, ale úplně to nebylo myšlený z mojí strany, ale prostě mi to tak vyšlo, takže jsem tam nechtěl nic moc jako riskovat, tady pozor na těch roletách, ať tam nějak jako nezaskočíme, to se nám podařilo projet v pohodě. Tak super, super, pojďme, tady Geister drží vnitřky, no, tak tady se před něho nedostanu, ani náhodou, vidíme teda jak teď tam taky vnitřek, venek vnitřek, výhodnější stopa, aspoň teda za mě. Tak nám se taky podařilo celá projezd, takže tady jsme úplně v pohodě, v bezpečí. Tady si taky udržím ty vnitřky, hlavně pomaličku, postupně přidávat na tom plynu a říkám, mohlo by to vít. Teď tady ty rolety, tady jsem udělal tu chybu předchozím kole, předposledním kole vlastně taky. Tak tady ještě takhle tobogán, ať se tam vejdem, výborně. No teď tam, kdyby jsem tam byl blíž, tak možná by jsem se i před Geister ostal. Geister tam vyjel na ten venek, ale tohle to už asi nám nevíde, tohle to už asi stačit nebude. Kde pak, to si Geister už pohlídá, tohle to si už Geister vyřeší sám za sebe, dámy a pánové, pro nás i v druhém závodě druhé místo. Ale jak říkám, v součtu je to 44 bodů, což je teda super. A jako musím říct, že z mojí strany výborně zajetá velká cena. Výborně zajetá velká cena. Pojďme si to shrnout a potom si shrneme i naše tady doposavadní dění, jak se nám dařilo. Vyhrál teda tým Geister, jsme mohli vidět, gratulace do tovární Hondy, druhý místo pro nás, dvakrát druhý místo, fakt jako se musím pochválit, super, super práce, třetí místo Jorge Prado, čtvrtý Antonio Caroli a pátý Romain Fèbre. Myslím si, že jsme tady tu velkou cenu ale celkově vyhráli, protože Fèbre skončil až na pátém místě. Pojďme se podívat ještě na tu Lupina, jestli ho tady neuvidíme, aspoň v tom druhém závodě. Ne, tak Lupino tady není. 77, ani náhodou. Ani náhodou. No, tak na Lupina jsme najeli 44 bodů. Plus ještě nějaký ten náskok. No, uvidíme, jak to dopadne celkově po 8 závodech, ale já si myslím, že teď je důležitý to, co se teďka stane. Dámy a pánové, nakonec to nevyšlo. Nakonec to nevyšlo, bylo to v obodík vlastně, protože Geister byl třetí, pak vyhrál, no. My jsme to sice jenom měli vyrovnanější, ale Geister vlastně tu druhou rozličku vyhrál. Takže tady o jeden bodíček, a vyhrá tým Geister, ale i tak pro nás druhý místo tady v Turecku, paráda, paráda. No a nakonec na Prada jsme najeli 6 bodů, což je teda super. Třetí za náma skončil Romain Fèbre, 40 na bodů, jak jsem říkal, čtvrtý místo Prado a pátý Antonio Caroli, šestý Herding, sedmý Sivr, osmý Jonas, devátý Evans, desátý Van Horebeek. Tak, tady máme ještě potvrzení našeho krásného druhého místa tady pro Turecko. Super, fakt velká radost z mojí strany, opravdu velká. No a pojďme si shrnout tady průběžný pořadí, je to, co jsem předesílal, tak se taky děje. A celkově stále vede po 8 závodech tým Geister, stále je druhý Romain Fèbre, nahoru se posunul na třetí místo Jorge Prado, ten tak jako stoupá vzhůru. A dolů se propadl Antonio Caroli, nakonec teda z černé tabulky až na čtvrtý místo. No a my jsme na pátém místě, my jsme se dostali před Lupina na pátý místo, celkem počtem bodu 275, což na Caroliho taky není úplně
jako velká ztráta. 6. Lupino, 7. Seaver, 8. Herring, 9. Glenn Konehoff. No a tohle to pro tento díl úplně všechno, dámy a pánové, tohle to byla velká cena Turecka a Fion Kaharizar. Doufám, že jste si tady ten díl užili společně se mnou. Pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, pokud ho nemáte. Díky moc za vaši podporu, za vaši přízeň. A já se loučím s krásným druhým místě z Turecka. Naslyšenou, dámy a pánové, v Rio Sardu v Itálii na velice těžkým písku Sardinie nás čeká jako 9. velká cena. Zatím se mějte fajn, mějte se krásně a motokrosu zdar. Ahoj.